Samojed je opravdu zajímavé plemeno. My si o něm teď něco povíme. Samojedi mají v koutku okolo 55 cm a váhy dosahují až 25 kg. Řadí se tedy mezi střední plemena. Na docela široké hlavě mu sídlí dvě tmavé, bystré zašikmené oči, které jsou posazeny dál od sebe. Jeho čeních je černý, avšak v zimních dnech má tendence blednout. Ústa mají pak pro samojeda typický úsměv. Uši jsou spadlé, trojúhelníkovitého tvaru, vysoko nasazené a díky široké lebce i dál od sebe. Středně dlouhý krk nás pak uvádí do harmonické, důstojné a sebevědomé postavy, kterou jen podtrhává delší trup, osvalený a rovný hřbet, hluboký hrudník a dobře klenutá žebra. Končetiny jsou pak dlouhé s pevnými kostmi a výborným osvalením. Ocas je nošen vysoko nad hřbetem a nebo spadlý dolů. V oblasti krku a stehen je psí srst jaksi bohatší, srst fenek je naopak kratší. U obou ale můžeme najít podsadu a lesklou, hustou, bílou srst. Samojedi bývají velmi inteligentní, milí, přátelští a poněkud tvrdohlaví psi. Své rodině jsou plně oddaní a čas bez ní si můžou vynahrazovat jinými aktivitami. V oblibě mají například kousání do bot nebo rytí zahrady. Samojedi se zkrátka neradi nudí a proto je pro ně fajn vymyslet nějakou činnost. A že je z čeho vybírat. Od procházek, agility, plavání nebo běhání u kola až po aportování nebo frisbee. Samojedi jsou nadšení takřka do čehokoliv. Můžete zkusit i trénovat různé povely nebo psí triky, ale zkuste zvolit nějakou kreativní formu. Samojedi bývají tvrdohlaví a slepé poslouchání povelů se jim někdy příčí. S patřičnou socializací nemývají problém s jinými zvířaty a s dětmi už vůbec ne. Pokud se k psovi chovají hezky, oni k ním také. Samojed je ideální pes do domečku se zahradou. I když by jeho srdce celoroční pobyt venku hravě zvládla, jeho povaha a vázanost na rodinu bude hlásat opak. I když samojedi milují zimu a sníh především, horké dny snáší špatně, proto je v těchto dnech nutné psa nepřetěžovat a zajistit mu dostatek pitné vody. Kvůli jeho vytrvalosti, energičnosti a nadšení bude potřeba psa vyčerpat jak po fyzické, tak intelektuální stránce. Samojedi se hodí pro středně zkušené chovatele, kteří jim poskytnou dobrou socializaci a základní výcvik vedený pozitivní motivací a hrami. Srst tohoto plemene je potřeba kvůli opravdu velkému línání vyčesávat několikrát do týdne. Naštěstí je alespoň samočistící a proto se pes nemusí skoro vůbec koupat. Samojedi patří k obecně zdravým plemenům. Dobré je ale preventivně kontrolovat tvorbu zubního kamene, oči, uši a případně zastřihávat drápky. V oblastech dnešní Sibiře už před mnoha tisíciletími putovaly nejrůznější kmeny. Jedním z nich byli i Němci, počeštěle samojedi. Ti při svých cestách používali psy jako pomocníky při lovech, táhači nákladu nebo v nocích zahřívali lidi jejich teplou srstí. Obecně se má za to, že vztah těchto psů s členy kmene byl velmi přátelský a vyrovnaný. Zde se také vyvinula ona milá a přátelská povaha. I přesto byly určitou selekcí jedinci projevující například agresivitu používání na kožešinu nebo jako potrava. Do, řekněme, našeho světa se dostali až na konci 19. století, kdy se plemeno uchytilo v Anglii. Krátce poté vznikl i první standard plemene. Dožívá se 12 let, váží okolo 25 kg, řadí se mezi střední plemena, v koutku měří okolo 55 cm, původ má v Rusku, vztah k dětem je velmi dobrý, vztah k ostatním zvířatům je dobrý, na výchovu je středně náročný, na pohyb je náročný a vhodné prostředí jakékoliv.